dobře letí. Zatím je to v pohodě. Rychlost je dobrá. Když letě tu průběžku, vidíš, že to bude dobrý. Vidíš, jak teď zaletí, jak to řekne. To bylo hezký. Malinko se přizastavil. Moc nízko. Máho. Moc nízko. Dick? Ja. Ja. Ty jo. Ty hodíš to výhradísko. Ale těle výborný. Letěli výborný. Zase jo. Jo, nalíte si na ty výšky dobře, do ten jeden do pruhu, protože to ho má trošku dvě ty výšky. To je dobrý, to je dobrý. Teď jsme na zádech, dobrý. Drž. Dobrý, před sebe. Rovna. Super, super. Ty jo, tak to bylo hezký. Möglichst wenig Motoreinlauf machen. Nur einmal. Pěkně, smíčku. To bylo hezký. To bylo hezký. Teď to bude, teď se bude lámat chleba. Pozdě začal. Ale bylo to nejlepší z toho, co jsem zatím viděl. To je pravda. Začal pozdě. Ale Ale stihl to, já. Jo, půl metra nad zemou. Tady je budovaný to přistání. Myslím, že ne. Co jo? stává esíčka. Ale je tam mesíčko, ne? Jo.